potřebuje zvládnout i další nabitý program. Islandský sudí právě zadul do píšťalky a zahájil tak úvodní utkání třetího předkola Evropské konferenční ligy. V prvním poločase hraje Plzeň zprava doleva a už dobře ví, že její případný soupeř v závěrečném kvalifikačním předkole. Ale budou pokračovat autovým vhazováním. Kadu příliš dlouho nečekal, je rozehráno. Bucha. Dobrý centr do pokutového území a míč končí za zády brankáře Kasara. 1-0 pro domácí. Pavel Bucha navazuje na to, co se mu podařilo v souboji s Baníkem. Jeho centr už nikdo netečoval. A myslím, že takhle nějak si Miroslav Koubek i fanoušci na tribunách představovali vstup do zápasu. Rychle vstřelený gól by mohl dopřát Viktorii. Mluvil o tom i Tomáš Chorý, který se po Buchově centru ze všech sil natahoval, zda ho tečoval, to uvidíme za okamžik. Možná ano, ale ať už ten gól bude patřit komukoli, je důležité, že padl a hlavně, že padl tak brzy. Čím dříve ho dáme, tím lépe pro nás, protože to pomůže každému hráči a věřím, že se chytne nejeden hráč, ale také každý divák. To jsou slova Tomáše Chorého, který pro tenhle gól hodně udělal, byť ta branka, respektive její autorství, bude asi nakonec připsána Pavlu Buchovi. Ano. Zatím to vypadá tak, že Jindřich Staněk by si měl asi víc zahrát nohama než rukama. Domácí jsou aktivnějšími týmem a teď chce navýšit vedení Durosinmi a ono se to povedlo. 23. minuta utkání a domácí fanoušci znovu mávají šálami. Miroslav Koubek zatím asi může být spokojený s tím, co sleduje od střídaček. I když podle té grimasy se mi nezdálo, že by byl Koubek, kdo ví, jak spokojený. Perfektní kombinace středem obrany, všechno v pohybu, prakticky na jeden dotek. A Rafiu Durosinmi se najednou vynořil před golmanem Kasarem úplně sám. Řekl bych, že Kasar šel na zem až příliš rychle, brzy. Durosinmi to vystihl, obhodil ho placírkou, uklidil balón k tyči a dává svůj další důležitý pohárový gól. Hrání na hřišti kosovské Drýty se tedy znovu prosazuje 2-0. Do míst, kde se cítí opravdu velmi dobře, tedy do pokutového území. Rychlý náběh Chorého, který se skutečně dostal k míči. To byla další opravdu zajímavá příležitost. Příliš mnoho nechybělo a Kalvach určitě moc dobře věděl, co dělá, ale musíme ocenit ten náběh Tomáše Chorého. Že by si ho soupeř... Hranáč. Moskera už to bude mít o poznání těžší, ale dostal se výš než soupeř, tyč. Tak také Kalvach byl blízko tomu, aby navýšil plzeňské vedení. Z té Viktorie už jsou znovu před brankou golmana Kasara a balón už letí do šestnáctky. Hejda nenápadně prodloužil míč a ten skončil na tyči Kasarovy branky. Velký tlak domácího týmu a znovu posílat balon před branku, tak si ještě jednou prohlédněme tu povedenou hlavičku kapitána Hejdy. Přece jenom dostal k centrovanému balónu, ale je potřeba, aby rohové kopy létaly právě do tohoto extrémně nebezpečného prostoru a aby tam byl přetlak ze strany domácích hlavičkářů. Další balón do ohně, Chorý naskočil a zase břevno. Velká smůla plzeňských hráčů v posledních minutách třikrát orazítkovali tyč nebo břevno. Už mohlo být prakticky rozhodnuto o osudu dnešního utkání. To 2-0 na začátku 39. minuty. Jaký rozdíl v porovnání se soubojem s kosovskou Dritou? Tehdy Koukovi svěřenci opravdu marně dlouho dobývali obranu soupeře. Dnes se skutečně daří překonávat defenzivu. Vach. Kadu. Dobrý balón, Durosinmi a skvělý.
šanci. A to ještě tahle akce Západočechů nekončí. Durosemi znovu hodně aktivní před brankou golmana Kasara. Všechno to začalo tím opravdu luxusním centrem Kadua. Hejda se ještě snažil zakončit. To se mu nepovedlo, ale Durosinmi, ten byl blízko, jednou už se dnes gólově prosadil. Navíc Plzeň má ještě možnosti ke střídání a čerství hráči by mohli pomoci nápor zase vystupňovat. Korého snaha 16 se teď byla marná. Nedostal se do šance a nevymodlil si ani pokutový kop. Další výborný centr z pravé strany. Navazuje na to Mosquera. Schulz! Schulz v 73. minutě zvyšuje na 3-0 a Plzni se zase může volněji rýchat. Schulz byl odměněný za velmi dobrou práci v tomto zápase, teď přijímá gratulace, 3-0 pro domácí. Kadu takto odcentroval do 16. důležitou práci odvedl Kliment, který absolvoval souboj. A poté přiletěl balon z druhé strany, ale kolik místa měl sám pro sebe Pavel Schulz. Dříve se mu stávalo, že i v takovýchto nejvyloženějších šancích selhal. Vzpomeňte si na Dutě, tam se mu to stalo snad dvakrát nebo třikrát během pár minut. Tady ale nezaváhal a v okamžiku, kdy se ho Miroslav Koubek chystal stáhnout ze hřiště, skóroval v pravý čas pro sebe i pro své mužstvo. Na to ale musí koukat moc hezky těm, kteří drží palce Západočechům. Potěšit by je ještě chtěl Mosquera, který centruje do 16. Hned trojice plzeňských fotbalistů se hlásila o míč. Kliment následně trefil tyč. Není to poprvé. Kulovaný Riaskos. Novic na hrací ploše teď Zíru na chvíli vysvobodil. Ale především je jakž takž drží při životu. V té práci chce pokračovat třeba Traoré. Výborný míč pro Kopice, který nahrá. Offside dostává míč do branky, překonává brankáře Kasara a gol platí. 4-0 pro Viktory. Výborně přihrával Traoré, krásný pas a Jan Kopic zachoval chladnou hlavu. Přehodil vybíhajícího gólmana. 4-0, odveta na Maltě se zdá být formalitou. Beru zpět, ono to s tím offsidem nebylo tak horké. Kopic to zvládl s přehledem, ale ta přihrávka ta byla skutečně vynikající. Pro Jana Kopice, který chyběl na hřišti v posledním ligovém utkání, v souboji s Baníkem se Jan Kopic nepředstavil. Na svůj strop, tím, že na své pouti do třetího předkola Evropské konferenční ligy vyřadila dva soupeře, ti ale plzeňských kvalit v žádném případě nedosahují. Je z toho vysoká výhra, která mohla být ještě vyšší, ale Miroslav Koubek je určitě spokojen a potěšen tím, že mužstvo konečně začíná dostávat tvář, že je produktivnější a efektivnější a za týden by mělo potvrdit postup do závěrečného kvalifikačního předkola této soutěže.